Budeme hodnotit filtry s mojí kamarádkou. Jo? Tak. Žere. Já nežeru, pro boha. Já jim ty bylko. Takže jdeme na první. První? Co? První je mega cute, takže jdeme to vyzkoušet. Je to cute, takže jdeme na druhý. Máme tady druhý. Já to zkusím na kamarád. Jdeme na třetí. 2025. Co to má? Ty budeš muset být dítě. Já nechci. Budeš muset. A já tě budu muset chovat. To tě neunesu. Teď moje kamarádka. Dobrý. Já budu muset někoho líbat. Jo, protože budeš mít kluka na debile. Tak ty budeš můj kluk, asi. Ty vole, já jsem holka. Ne, asi. Jdeme na další film. Tady další. Vy vidíte takové tečky a to protože mám upíři zuby. Další. Máme tady další. Už to budeme muset ukončit, tak papa.